Jak je ve vězení lidem? Se snažím ty lidi naodsuzovat. Kteří tam nejsou za trest. Sektor číslo 12, pokus o útěk. Na 99% byl napadenej. Drogy jsou problém asi největší v současné době. Z 10 lidí 7 se jich vrací zpátky do výkonu trestu. Unikátní dokumentární série Ve službě za mřížemi. Exkluzivně plus bez reklam. Už nyní na Prima+.